Jó, jó. Tak, nový mutant po 15. Hello. Kamera klapka, jedem. Není za co, ty. To jsem tady. Dneska tady kluky rozposílal týpek s GLkem. Prostě tady byl za plotem a rozposlal dva vole ze 4 lidí GLkem. Nic tam není tomu. A jo, já si ho zvyknu. Taky mě to kolikrát nedochází, ale po dnešku jsem se naučil, že straight ahead. To nehrál 3 dny. Bejvá tady dost lidí na skalách, všude kempy, prostě všude. No. Aj, nestak tam tak, tak už hlavně. Já mám auru kolem sebe. A kam střílí ten sniper, ne? Já mě nevidím. Tak jenom, on musí být někde v zadnější části střechy. Asi jo. Víc nalevo, někde u toho. To je doleva víc. Uj, běl, to je střechy. No, jestli neuvidím. Vy pro mě jako nováčka v Tarkově docela zábava. Já si myslím, že tyhle ty eventy, co teďka probíhají, tak jsou hrozná zábava jako. I pro nový hráč, jako že to nemá vůbec. Vždycky jsem si stěžoval na to, že vlastně pro nový hráč je to úplně fakt na hovno. Ale teďka je to dobrý i v tom, že vlastně je ten, máš tady 22x rychlejší levelování postavy. Takže i když začneš prostě deal, vždycky běží u Tigru, bude. Teďka to je prostě to jako dobře udělaný, Santa. Musím říct. To měl Santa čapku na hru? Ne. Vidím hráče. Ty zdá mě, co se neuchováš, buď tě za... Vidím dva hráče. Jo, vidím. Jeden minus. Druhý minus. Prémo, věrci! Skevdek Tigru. Koukám. Vždycky. Jsem u gatey, jo? Jsem u gatey, jak já tam koukám, získal pořád. No ok, tak dva jsou tady minus. Já jsem jednoho jsem mohl prásknout, ale nestihl jsem to, koukám na to. Jako si taky jdou GLka, jo? Má baťo, kdybys chtěl. Já to opravdu jsem si vzal malej. Jo, já jsem se slej. Tam byl já. Takže se do tebou. Přesně jak píšeš mi dlouho, přesně jak to bude. Tak a to může ven, mám hůl. K tady, jo, no. Měl jsi prdel. Běžím od greenu. Děpka. Děpka. Děpka střílí. Minus. Ono je dobrý, když mají ty GLka, skrývat se takhle za ploty nebo za něco, protože to GLko bouchne před tebou a nezabije tě. No, to textura neprojde, ne? Tak půjdem pro tu, ne? Pro lutíček. To si půjdem, ne? Tady pásnu ty, těch pár. Už byl vibe, nějak jsem Tarkov přesasil, to se vrací. Vibe ještě nebyl, prosím tebe. Vibe ještě nebyl. Bude teprve. Čau, budeme jinak. Já vám tomu stihnu všechny skilly na Elite za dva dny. Oni nechali eventy. Víte právě dobře, že to nechají a jenom to přidávají vlastně. To musela cool. Já jsem říkal, že mě se nebude. A jo. Ty vole,
Vodan! Oh, ty pičo. Najetej. Velko. Dávaj. Co mě říká opavy? Povídej, ať se rozplynu. Pojď do mě, já jsem Vánoce, řekni to všechno. Děkuji za info, nemáš za co. Od toho jsem tady, Burane, pojď. Jak dlouho si nehrál, Burane? Zlevá něco. Jo, na benzí, že se střílej. Zvyky, že ho zná košové právě, no a tady chodíme na Magor. Vírám stežky, on tam nic není. Já jsem lootlej, tak se pojď něco vzít, ty vole, na. Co ty vole, jako, jsem přetížený. Ano, nejsiš tak těžkej. Jdeme skrz tu benzínu, nebo jde na tu dvojku zrovna? Můžeme jít pěkně skrz benzínku a pak se stajíme i na tu dvojku. Jsem třeba nebyl náhodou exit a někdo neodešel. Nemožný, já střelil se tam ještě ten skavík. Mohl zajebal skav třeba. No on necřel gelkem. Nahoře nám asi nikoho nevidím. Pravo taky ne. Jo, je tady vpravo zatím. Za... Tam něco, jo? Jo? Konťa sama. Vpravo, tak to jsem hit. Někde za benzínku. Za modrým plotem. Hodně granátů. Jdu ruku. Hand showdown a baví. Já jsem teď taky zkoušel, docela dobrá hra to je jako. Taková relaxační. Je celkově hodnej, to je hezký. Třeba to chválit. Jako ona to je pravda samozřejmě, jo, ale málo kdo toho mě říká většinou. Je kokot, no je bunny. Parchan. Airdrop. Airdrop, ale v něm nic nebude, ne? Nebude. Běží tady zleva. Vidím ho. Mrtvý jeden hráč. Yes. Jo, až za kulejem. Měním pozičku. Já nevidím nikde u benzínky, já jsem jakoby na první řím se na vlaku, ale nikde nic nevidím. Jsi teda za, jo? Jo, teďka přeběhnu, vidím ho. Dostal jsem GLkem, je tam vlevo trošku, teďka viděl jsi ho jak tam střílel vlevo. Vidím ho na stromama. Gelko versus Gelko. Nevím, už to nespočítám.
To je se mi dneska minimálně 10. A sliky už ani nepočítá. To už bych byl. Takže dostanu asi z dálky. Tak umřel hned kazáne. Přesně tak. Tady po levý straně. Někde na koleji. Na kolejích, jo, přímo. Byl jsem vejš a jsem vyběh nahoru, abych ho spotnul a vlevo víc budu. Je někde. Jo, mám čel? Olala, co to? Jsem ti říkal, že tam mám to GL-ko, mám ještě v tom granát. Do toho strč. Jaký video se ti líbilo, Pavi? My na tom ještě musíme hodně zapracovat, protože nám to moc nejde u videa, ale snažíme se, co to dá, no. Jinak já hraju ty Mutanty druhé kvůli tomu, že je mám vyskylený na max v mastery, víš? Jestli mám nejlepší spray control. Mám prostě Mutanta na max. Já jsem se hodně uvěřil, menší zpěst než to. No je to, mně to přišlo takový jakoby hodně relax, ta hra. Jo, že jsem se to rád zahrál, takový relax, jako hodně. Teď skurv to tady úplně hrotil, ne úplně. Ty moje, to nesmíš tady vydávat takový zvuky, kámo. Ne úplně, okej. Okay. Sorry. Oblouvám se. Sorry. Ne, tak ona ta hra prostě jako hunt je strašně senzitivní. Pacha, tady jsou vrány, víš co úplně. Jo, dobře, jsou tady vrány, no. A nejenom krá. Low ten drop je u mě. A se podívej, jestli teda v něm něco nemají. Není. Už se zkoušel? Není. Hráč? Minus. Kurva. Zbraň. Rozbitá, musíš doprava. Co to zavřuje? Že je zpomalená, říká. Je takhle. Jdeme přeběh doprava víc. Jejda. Dobře zalít. Au. Nechci žít. To je nefér tohleto. To není vyrovnaný fight. Nepřijde mi to GL-ko. Nebyl to vyrovnaný fight. Jo, Lukáši, jak se daří? Telefonu, vítej. Jo, healy jsou fajn, no. S healama jsem spokojený. To trvalo jenom 30 hodin, to video. To je docela pecka, no. A budem to muset ještě nějak upgradeovat. Malinko. Jsem zase na Python GL. Jakože jo. Tak jsme vpíč.
Hrojď nikávo. Hrojď nikávo. Co s ním? Nebyl to už jenom skat? Jakoby, že u dvou mrtvol střílí i skéf, jo? Proti mně, k Elkem. No takže tam prošel ten skat, tak nevím. Nevím, no. Co ti přijde pravděpodobnější? Teď tam běhá. Vydám z kebabu. Pramenu. Dej mi taktickou výhodu. Dává ti. Tvoje... Šulín. Ty prostě zlomím vždycky nohy, chápeš to? Vždycky si zlomím hnáty. Můžu bájet s tím baťohem. Vy tam hráš ještě? Dobře, inferiére. Dobře, dobře. Opravdu? Souhlasím s tebou. Radši si berte dlahu, jo? Do rejdu. Je to prej dobrý. Je to občas docela rozumný. Je to docela rozumný. Je pepičku. Mě fakt chce. To jo, no. Má zájem, víš, jako. No, ne, tě. Ček. Hade boj. To velký zájem, ale má. Omlouvám se. Takovej ojeb. Už zájem, ale musím ocenit, že jakoby přetrvává. Dal jsem Battle Royale od drop, ve kterém nic není, jsem dobrý. Tam mám ještě ty hráči na poli, tyvo. Pak tam nic není? Tyvo, fakt tam nic není, tyvo, ty jsi nekecal. Nevím, já si bych musel spadnout na dvojku. Pět grafik bych bral, ale tohle... Tak. Pane, potřeba.
potřebuju, tohle zahodíme. Jednej to si vemu. Se jich chodí zase ještě. Nebudeš mít brát zbraň z toho hráče. To tým ženě neřeknete, že vybíhá mate a to nechápu prostě. Pasové dost. Nechápu, proč moje ctěná žena s nima zahazuje svůj drahocený čas. Protože tady bude asi ještě někdo. No možný. To je, viď, hele, dáme skevík. Myslím si něco na zádeku. Ale ta zbraň to není, kámo. Tady má dvě. Tři dokonce má. Je v pořádku všechno. Já si zapůjčím. To se taky jestli dovolíš. Když nejsem jistý, jestli do CPCčko. Není tvoje? Aha. To je blbost, oni přišli z druhé strany a já jsem byl u tebe mezi tím. Jo. Dobrou lůh, hezky se vyspí, čauko. Vlastně teď já jsem zaházený už, viď? Už jsi dávno zaházený, ne? Tak co? Jo, to je co? Musíte myslet na své spoluhráče, čet. No. To je typ. 60ky pětkový už asi ani neber, ne? Ani ty pětkový AKčka nehraješ. Jsem zvyklý. První. A je to byl jejich boss, ten si mě všiml jako první. Ale on mi přines všechno z té dvojky, já tam ani nemusím, to je pecka. To je Božánek. Božánek. Pětkový nebudem brát, no to... tak asi nevím. Co vejdem trošku. Už jsi taky možná nastak to MPPVčko. Cože? Bo. Tak MPPVčko, jo. Ovošku by jenom o tu razorku. To nemá cenu. Ten to 50. Zásobník se ještě volí. Čau Jiříku, nazdár. Já právě budeme dělat to, no, i vlastně návody do Vipu, tak to už se taky těším, to je taky fajn. To je docela fajný, no. Mě otevřil zase nějaký nový možnosti. Co se nejde, nějaký, no.
Víte, co tady dělá ten kluk? Mě tady nutí prostě všechno brát. Já když vemu MPPVčko na stack, tak nevemu Lionka. Nevím, jestli jsem... No tak jo, takhle tam ještě hit. Běž ještě zpátky pro tutu, pro tu Night Masku. Ten dáš k tomu Lionovi, ten 4 slot. Ale já mám ještě to, já mám ještě loot na těch kolejích, že jo? Já jsem taky zabil hráče. To jsem nevybral, jsem vyházel tebe a pak jsem si všiml těchhle. No právě, že jo, Druger. Druh ti přinesl loot, to je taky pravda. A jo, máš pravdu, jako vždy. Jo, tady je Dave, čau Dave, čauko. Jsi vůbec nevšiml. Miami Beach. Jo, tady hráč. Tam lootí ty mrtvoly, tu je. Já se taky myslím, jo. To problikává, vidíš to? Mhm. Koup, tu svod skoupit. Ne, to je něco z té budovy, jak... Mluví anglicky. Je na benzíně. Budou dva. Já si to představí tebe full gearu, jo. To možná. Já mluvil o tom lidsky. Budou exitoš. Ty jsem myslel, jo. To byl jenom jeden, ale maybe. Hej, banta. Takový nějaký banta to byl. Hello. Vidíš, ta baterka tady svítí. Je nějaká rozbita. Hej, Davíku. MPBS si nebral proč? Chci lvá si vzít místo toho? Já jsem skončil s chozením. Nebudu tam jít. Příkaz na Silvestr jsi mi udělal, Tomi? Dobrou, hezky se vyspí, čauko. Vynikajíce. Au. Dolí. Myslím si, že jsi lehce přetížen. Jenom 77 kilo. Nic hroznýho. Tam se ještě něco vidí. Třeba tady bude mít kámoše, že jo? Jo, ale... Zdálo, že střelil jenom on. Tak. Je to možné. Devítka, kámo, tak to nic. Tvoj, jaký MDR ve full. Vzal mi tu 41. No, jak se do něj oblík? Chápu, no. Rozumím.
No, no. How to deal with it. Já nevím kam. Já mám asi všechno. Zahoď ty ulachy. Ty bežový. Taky možnost. Já jdu, já jdu. Vypadáš obzvlášť dobře. Děkuju, Dave. Už je sexy. Taky dva keksy. Jsi na ten DT-41 plus, jo? Na těch DT-41. Ještě tam máš tu mrtvolku jednu. A když on to povybral, ne? No má, máš tam dvě. Když on je povybral obě, podle mě. Já myslím, to měl DL-ko ten jeden. Takže bys jich nevšiml vůbec, jako. A jo. Má termál na tom. Dobrý. Chceš to MSGL-ko? No můžeš? Já to hrát určitě nebudu, ale můžu to vzít pro tebe, že? Já to beru ze srandy občas. Jo. To někde vyhodil zbraň, ne? Jo. Tady. Ale nevím, jestli ho tam nerveš. Tak já nebudu brát toho lova, ne? A jde se místo toho. Já mu teda chtěl. A jeden slut navíc. Co to bagarlíčko? Jsme mohli nějak pročenžit tady, ne? Můžeš s tím CPCčkem nebo s tím Blackrockem. Já nebudu nevím, brát ty náboje teda, ale... Jo, tyhle ty neber. Ty si prostě nějaký do toho dej ty sám, co chceš. Hele, jediný, který mají jako smysl, jsou 381. Já to tady budu se stejně ještě nějak přeskládat asi. No to nejde, jo. Jo. Mi zavařuje mozek z toho. Přesně na tohle toto je, no. Musel bys tam někde vyhodit. Ten jeden ulah písečnej tam vyhoď. To vůdučko je drahý jak zmrt. Je šestku, jestli ti ještě mě dobíjí stamka. Ještě vůči se toho mutanta a se. A nebo tak. Teď mi v konce. To někde válelo, ne? Ty jsi někde zahazoval toho batonu. A. Ale dobrý.
Easy. Táhneš se tam vůbec? Vido, to musíš mít. Já to už je při... promyšlený. Vido, to už je připravený dávno. No vemeš co nevemeš. Není jen tak, ty vole. 90 kilo. Dobrá, dobrá hra. Slušná soska. Tak, dobrá hra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 8 playerů, jo? Nice.